Před námi je druhá část šestidílné četby na pokračování nazvané Volden a neb život v lesích. Autorem literární předlohy je Henry David Thoreau. Pro rozhlas připravila Eva Slámová, přeložil a režim měl Josef Červinka, účinkuje Ladislav Mrkvička. Tak ať se vám hezky poslouchá. David Thoreau se narodil i zemřel v Concordu ve státě Massachusetts, nedaleko voldenského rybníka, který svou knihou proslavil. Thoreau byl u rybníka poprvé, když mu bylo pět let. Byl tam na návštěvě u své babičky a později o tom napsal Vidina té krajiny mi dlouho vysela ve snech jako záclona. Torou, přestože odešel do lesů a žil tam jako přírodní člověk, byl vzdělaný intelektuál. Studoval francouzštinu, latinu a řečtinu, ale mluvil také německy, španělsky a italsky. Studoval zeměpis, dějepis, přírodní vědy, řecké klasiky, anglickou poezii, později také orientální kulturu a literaturu. Vystřídal různá zaměstnání, mezi jiným i učitelskou profesi, ale i manuální zaměstnání. Dnes o něm však mluvíme jako o spisovateli. Zůstalo po něm více než třicet svazků a deník, který si úzkostlivě vedl od svých dvaceti let. Torou poté, co byl jednou odmítnut, když požádal jistou mladou ženu o ruku, zůstal svobodný. Zemřel v 45 letech na souchotiny. jsou určitá údobí v našem životě, kdy s oblibou uvažujeme o kdejakém místě, kde by případně mohl stát náš dům. Tak se stalo, že jsem všemi směry proskoumával krajinu v okruhu 12 mil od svého bydliště. Ve svých představách jsem postupně skupoval všechny farmy, neboť všechny byly na prodeji a já jsem znal jejich cenu. Zbrouzdal jsem pozemky každého farmáře, Ochutnával jeho planá jablka, bavil se s ním o zemědělství, kupoval jeho farmu za cenu, kterou sám udal, za jakoukoliv cenu, v duchu ji zatěžoval hypotékou, dokonce jsem i nadsazoval cenu, bral jsem cokoliv kromě úpisu, dal jsem víc na jeho slovo než na kus papíru, neboť strašně rád mluvím. Jeho hospodářství, a doufám tak trochu i jeho samého, jsem vzdělával, a když jsem se toho dost nabažil, vytratil jsem se, ponechav všechno jeho další péči. Tato zkušenost mi u mých přátel zjednala pověst jakéhosi realitního zprostředkovatele. Objevil jsem tu a tam vhodnou parcelu, která by nemusela tak brzy stoupnout v ceně, ale která by, podle některých, byla asi příliš daleko od vesnice, když to podle mého soudu by vesnice byla příliš daleko od ní. No dobrá, tady bych mohl žít, řekl jsem si. A taky jsem tu za hodinu prožil letní i zimní čas. Představil jsem si, jak by mi roky ubíhaly, jak bych přetloukl zimu a viděl přicházet jaro. Ať si budoucí obyvatelé téhle končiny postaví dům kdekoliv, ujišťuji je, že jsem je předešel. Stačilo mi od půl dne, abych si rozvrhl, kde bude sad, kde remíska, kde pastvina a určil, které pěkné duby a sosny nechám stát přímo přede dveřmi a odkud na každý ten sakulenský strom bude nejkrásnější podívaná. Ale pak jsem všechno nechal ležet tak, jak bylo, třeba i ladem, neboť člověk je tím bohatší, čím víc je věcí, kvůli kterým si nemusí dělat hlavu. Když jsem se napevno usadil v lese, totiž, když jsem tam začal pobývat nejen za dne, ale i v noci, což se stalo náhodou v den nezávislosti, tedy 4. července 1845, můj dům ještě nebyl zařízen na zimu. Byl pouhým úkrytem před deštěm, nebyl omítnutý a neměl ještě komín, ve stěnách z hrubých zvětralých prken byly široké spáry, takže tam v noci dost fičelo rovné bílé otesané podpory a čerstvě ohoblované dveře a okenní rámy dodávaly stavbě čistý a svěží vzhled, obzvlášť ráno, kdy dřevo bylo nasyceno rosou, až jsem si představoval, že dopoledne z něho vyprýští trochu sladké smůly. V mé obraznosti si po celý den víceméně udržela tuto jitřní tvářnost, připomínajíc mi jistý dům na kopci, který jsem v loni navštívil. Tady to byla vzdušná, neomítnutá chýše, jako stvořená k spočinutí pro nějakého boha na cestách, anebo pro bohyni, jež by tu mohla rozprostřít své roucho. Ty též větry je švanuli nad mým obydlím, táhly i nad hřebeny hor a přinášely sebou záchvěvy tónů, anebo jen nebeské fragmenty pozemské hudby. Raní vítr bez ustání vane. Báseň stvoření nemá konce ale je málo uší, které ji slyší. Olymp je všude mimozemská končina. Usídlil jsem se na břehu nevelikého rybníka, asi půl druhé míle od Konkordu a o něco výš než sama obec, uprostřed hlubokého lesa mezi tímto městečkem a Lincolnem a asi dvě míle na jich od našeho jediného pole, jež se proslavilo, totiž jako Konkordské bitevní pole. Ale místo bylo tak zapadlé v lesích, že protější břeh, jen půl míle odtud také zalesněný, byl mým nejvzdálenějším obzorem. Kdykoliv jsem první týden vyhlédl na rybník, budil ve mně dojem jakéhosi plesa položeného vysoko na úbočí hory, jehož dno značně převyšuje hladinu jiných jezer. A když pak vyšlo slunce, pozoroval jsem, jak odhazuje svůj noční mlžný šat, a jak se tu a tam pozvolna odhaluje jeho měkce zčeřený či hladce zrcadlený povrch, zatímco se mlhy jako duchové pokradmu všemi směry rozpilují do lesů, jako kdyby se rozcházeli z nějakého tajného nočního schromáždění. Ba i rosa jako by utkvívala na stromech poránu déle, než jak tomu bývá na horských srázech. Třeba, že vyhlídka od mých dveří byla ještě omezenější, neměl jsem ani trochu pocit sevřenosti či stísněnosti. Bylo tu dost a dost pastvy pro mou fantazii. Nízká, doubím porostlá planina, za níž se zvedal protější břeh, se táhla až někam k prérím západu a stepím tatarským, poskytujícím široký prostor pro všechny toulavé lidské rody. Nastala proměna místa i času. A já jsem se odstl blíže těm končinám vesmíru a těm epochám dějin, které mě nejvíc přitahovaly. Místo, kde jsem žil, bylo tak vzdálené všeho, jako ony nesčetné sféry, jež noc co noc obhlížejí astronomové. Rádi si představujeme vzácná a utěšená místa v nějakém odlehlém a ještě blaženějším koutku kosmické soustavy, snad za souhvězdím Kasiopeje, daleko od všeho hluku a zmatku. Náhle jsem si uvědomil, že se můj dům nalézá vlastně v právě takovém opuštěném, ale věčně obnovovaném, ničím neposprněném koutku vesmíru. Každé jitro mě Jásavě vybízelo k životu stejně prostému a mohu říci i nevinnému, jako je příroda sama. Uctíval jsem Auroru tak upřímně jako řekové. Vstával jsem brzy a koupal se v rybníku. Byl to náboženský úkon a patřil k tomu nejlepšímu, co jsem dělal. Jitro, které se z celého dne nejsilněji vtiskává do paměti, je hodinou probuzení. Tehdy býváme nejméně ospalí a aspoň na hodinu v nás procitá část naší bytosti, která jinak dnem i nocí podřimuje. Sotva můžeme něco očekávat ode dne, máme-li tomu říkat den, do něhož nás neprobudí náš strážný duch, ale mechanické šťouchance nějakého sluhy, kdy nás nezburcuje naše vlastní obnovená mohoucnost a vnitřní podněty doprovázené nikoli továrním zvoncem, ale chvějivými tóny nebeské hudby a libou vůni prosisující vzduch k vyššímu životu, než byl ten, z něhož jsme se pohroužili do spánku. A tak tma přináší své ovoce a je, jak se ukáže, právě tak dobrá jako světlo. Ten, kdo nevěří, že každý den obsahuje i časnější, posvátnější, zářivě jitřní a dosud jím neznesvěcenou hodinu, zříká se života a klesá níž a níž potemnící se cestě. Poté, co smyslové věmy částečně pominou, duše člověka či spíše její ústrojí načerpávají denně nové síly a jeho duch znovu zkouší, zda je schopen Vznešeného života. Všechny významné události, troufám si říci, se odehrávají ráno. V raním ovzduší. Ve vědách čteme, veškeré duševní schopnosti se probouzejí ráno. Poezie a výtvarná díla a vůbec nejkrásnější a nejpozoruhodnější lidské počiny se rodí z takové chvíle. Být probuzený znamená být naživu. Ještě jsem se nesetkal s člověkem, který by byl úplně probuzený. Jak bych se mu mohl podívat do očí? Odešel jsem do lesů, protože jsem chtěl žít uvědoměle. Postavit se čelem pouze k základním skutečnostem života a vyskoumat, zda bych se mohl naučit to, čemu mě život má učit. A ne, abych teprve až budu umírat, seznal, že jsem vůbec nežil. Nechtěl jsem prožívat něco, co není život. Vždyť žít je tak nádherné. A také jsem se nechtěl, ledaže by to bylo naprosto nezbytné, trpně se odevzdávat osudu. Chtěl jsem se co nejhlouběji ponořit do života, vysát jej až k samé jeho dřeni. Žít chlapsky a spartánsky, abych dokázal odmrštit všechno, co není životem. Pokosit až docela při zemi široký řad, zahnat život do úzkých a omezit jej na nejnutnější míru. A kdyby se ukázal úbohý, no pak jeho skutečnou úbohost bez zbytku pochopit a vyjevit ji světu. A nebo bude-li vznešený? Sám na sobě jej zakusit a být schopen podat o něm pravdivé svědectví na své nejbližší výpravě mezi lidi. Neboť, jak zjišťuji, lidé jsou většinou v divných rozpacích, pokud jde o život. Nejsou si jisti, zda je dílem ďáblovým nebo božím a poněkud ukvapeně usoudili, že stěžejním cílem člověka na zemi je věčně Boha velebiti a z něho se těšiti. Proč jen žijeme v takovém schonu? Proč maříme své životy? Jsme odhodláni padnout hlady dřív, než vůbec dostaneme hlad. Podle které si průpovídky, jeden z v pravý čas ušetří člověku devět stehů. A tak dnes udělá raději tisíc stehů, aby si jich zítra devět ušetřil. Pokud jde o práci, na žádné nám vlastně nezáleží. Přeštíme, jako bychom byli postiženi tancem svatého víta. Kdybych jen maličko zatahal za provaz zvonu farního kostela, ne moc, jen jako na poplach, že někde hoří. Sotva by se na nějaké farmě v okolí Konkordu našel muž, a troufám si říci i chlapec nebo žena, který, až si ráno ještě tolikrát naříkal, jak je zavalen všelijakou prací, by se vším nepraštil a nerozběhl se za tím klinkáním. Ani ne tak proto, aby zachránil majetek před plameny, ale, budiš to popravdě přiznáno, mnohem spíš proto, aby se podíval, jak to všechno hoří, když už to hoří, a my, toč se ví, máme čisté svědomí, že jsme to nepodpálili, anebo aby viděl, jak se to hasí, a třeba přitom i pomohl, kdyby se to odbývalo, jak se sluší a patří. Ano, i kdyby to byl přímo farní kostel. Člověk si stěží dopřeje na půl hodinky po obědě zdřímnout, ale jen se probudí, už zvedá hlavu a ptá se, co je nového. Jako by nad ním všichni ostatní hlídkovali. Někdo se dává patrně ze stejného důvodu každou půl hodinu probouzet a pak se odděčí tím, že vypráví, co se mu zdálo. Po celonočním spánku jsou noviny právě tak nepostradatelné jako snídaně. Prosím vás, co nového se komukoli kdekoliv na země kouli přihodilo. A nad kávou a žemlemi se dočítá, že toho rána komu si na řece vačito vyloupali oči. A vesnu ho přitom nenapadne, že žije v temné, neprobádané mamutí jeskyni a sám má pouhý zárodek oka. Já například bych se snadno obešel bez pošty. Jejím prostřednictvím jsem se, mám dojem, ještě nic důležitého nedozvěděl. Bez obalu podotýkám, že jsem v životě nedostal snad víc než dva dopisy, tohle jsem napsal před několika lety, které stály za poštovné. A také jsem si jist, že jsem ani v novinách Jakživ nečetl žádnou pamětihodnou novinu. Jakmile jsme se dočetli o jednom jediném uloupeném nebo zavražděném nebo náhodně zabitém člověku, nebo o jednom vyhořelém domě, nebo o jedné stroskotané lodi, nebo o jednom parníku, který vletěl do povětří, nebo o jedné krávě, kterou přejel vlak západní dráhy, nebo o jednom utraceném vsteklém psu, nebo o jednom hejnu kobylek uprostřed zimy? O ničem podobném už nikdy číst nemusíme. Jedno přečtení stačí. Jakmile jsme se obeznámili s principem, tisícero obměn jeho uplatnění vám může být lhostejné. Pro filozofa jsou všechny noviny, jak se jim říká, pouhé klevety, které vydávají a čtou staré baby na čajových dýcháncích. A přece je nemálo těch, co se pachtí po těchto klevetách. Nedávno, jak jsem slyšel, se ve schánce po nejnovějších zprávách ciziny nárnul do jisté úřadovny takový houf lidí, že vymáčkli několik velkých tabulí zrcadlového skla patřících tomu podniku. Tedy po zprávách, jaké by pohotový šprýmař, a to myslím vážně, mohl celkem přesně sepsat o 12 měsíců nebo i 12 roků předtím. Vezměme si třeba Španělsko. Jestliže víte, jak do toho tu a tam a s patřičnou přiměřeností zamíchat Dona Karlose a Infantku, Dona Pedra, Seviliu a Granadu, co jsem četl naposled noviny, se jména možná trochu změnila a vrazit do toho i býčí zápasy, kdyby jiná vyražení nudila, bude to všecko dopísmene pravda a poskytne nám to tak výbornou představu o pravém smyslu či úpadku poměrů ve Španělsku jako nejobsažnější a nejpřehlednější zprávy pod tímto titulem v novinách. Šalebné přeludy jsou pokládány za nejryzejší pravdu, to skutečnost za něco vybájeného. Kdyby si jen lidé soustavně všímali skutečných jevů kolem sebe a nepodléhali sebeklamům, život, mám-li jej srovnat s něčím, co známe, by byl jako pohádka či poutavý příběh z tisíce a jedné noci. Kdybychom jen uznávali to, co je nevyhnutelné a co má právo existovat, ulice by byly samá hudba a poezie. Dokážeme-li hledět na svět bez chvatu a uváženě, pak pochopíme, že jen to, co je velké a vznešené, obdařuje věci trvalou a nepochybnou soucností. Že malicherné obavy a malicherné rozkoše jsou pouhým stínem skutečnosti. Toto vědomí člověka vždycky vzpruží a povznese. Ve věčnosti je v skutku něco pravdivého a vznešeného, avšak všechen tento čas, všechna místa a možnosti se dějí nyní a zde. Bůh sám se svrchovaně projevuje v přítomném okamžiku a v průběhu dlouhých věků nebude o nic božtější. A my budeme mocně vůbec jen pochopit, co je vznešené a ušlechtilé jedině tak, že nepřestajně budeme nasávat a do sebe vztřebávat skutečnost, která nás obklopuje. Vesmír trvale a poslušně vyhovuje našim představám. Ať cestujeme rychle nebo pomalu, dráhu máme vytýčenu. Hlečme tedy trávit své životy plodně. Počínejme si jeden den tak rozmyslně, jak nám velí příroda. Vstaňme časně a půst můžeme přerušit snídaní, všechno v klidu, žádný vzruch. Návštěva ať přijde, však ona zas odejde. Zvony ať si zvoní, děti ať povykují, hezky si den užijeme. Proč před něčím kapitulovat? Proč plouti s proudem? Nedejme se strhnout a pohltit tou strašnou peřejí a vírem zvaným oběd nastraženým v poledních mělčinách. Zdoláte-li toto nebezpečí, máte vyhráno, neboť zbytek cesty je už z kopce. S neochablými nervy, s raným elánem plujte dál, s pohledem odvráceným, připoutání k stěžní jako Odysseus. Slyšíte pískat lokomotivu? Inu nechte jí pískat, až samou námahou ochrapčí. Rozezněly se zvony, ale proč kvůli nim někam utíkat? Přemítejme, co je to vlastně za hudbu. Trvale se někde usaďme, a dejme se do práce a nohy zabořme hluboko do země a prodírejme se blátem a břečkou domněnek předsudků, tradic, iluzí a přetvářek, onou naplaveninou, která pokrývá celou planetu, Paříží a Londýnem a také New Yorkem, Bostonem i Concordem, církví a státem, básnictvím, filozofií a náboženstvím, až posléze narazíme na pevné dno na skálu, kterou můžeme nazývat skutečností a říci, to je ono. To je přesně ono. Čas je jen potok, do kterého chodím rybařit. Pij z něho, ale zatímco pijí, vidím písčité dno a pozoruji, jak je tu mělko. Jeho tenonký prout uplývá, ale věčnost se trvává. Rád bych pil z větší hloubky. Lovil v nebeské báni, jejíž dnu je poseto oblásky hvězd. Ani jedné se nedopočítám. Neznám první písmeno abecedy. Pořád je mi líto, že nejsem tak moudrý, jako je den, do něhož jsem se narodil. Rozum je sekira. Vším pronikne a proseká se do tajemství věcí. Nechci zaměstnávat své ruce víc, než je třeba. Má hlava je mýma rukama a nohama. Cítím, že do ní jsou vtěsnány všechny mé vlohy. Můj instinkt mi říká, že má hlava je orgán vybavený schopností hrabat, jako rypák a přední pracky užívané některými tvory. A s ní se doufám prokopu a prohrabu těmi to pavěrky. Myslím, že nejbohatší žíla je někde tady. Tak mi to aspoň věští proutkářská virgule a řídké stoupající páry. Zde tedy začnu těžit. Kdyby si lidé trochu rozvážněji usmýšleli, čemu se v životě chtějí věnovat, snad by se ze všech stali v jádře zvídaví badatelé, neboť jejich vlastnosti a osudy jsou nepochybně pro všechny stejně přitažlivé. Můžeme hromadit majetek, ať pro sebe nebo pro potomstvo. Můžeme zakládat rodinu nebo stát, nebo i dobývat slávu? Pořád jsme smrtelní. Žijeme-li však v pravdě, jsme nesmrtelní a nemusíme se bát žádné změny ani nenadálých nehod. Nejen k přemýšlení, ale i k vážné četbě byla má rezidence příhodnější než univerzita. A třeba, že jsem měl příliš daleko do půjčovny knih, jejíž svazky běžně kolují mezi čtenáři, přiblížil jsem se víc než předtím k okruhu působnosti těch knih, které kolují po celém světě, jejichž sentence byly původně vepsány do kůry a nyní jsou jenom čas od času otiskovány na lněném papíře. Indický básník Mir Kamar Udin Mast praví V sedě jsem cestoval krajinou duchovního světa, Díky svým knihám. Jedinou číškou vína jsem se opil, tuto slast jsem zakusil, když jsem ochutnával nápoj ezoterických nauk. Po celé léto jsem měl na stole Homérovu Iliádu, ačkoliv jsem do jejich stránek nahlížel jen občas. Není divu, že si Alexandr podle Plutarcha vozil sebou na svých výpravách Iliádu v drahoceném pouzdře. Vždyť psané slovo je převzácnou relikvií. Je to něco, co nás oslovuje důvěrněji a zároveň promlouvá obecněji než kterékoliv umělecké dílo. Je to výtvor nejbližší životu samému. Může být přeloženo do každého jazyka a ne pouze čteno, ale vpravdě vydechováno všemi lidskými ústy, ne pouze spodobeno na plátně nebo v mramoru, ale vytesáno z dechu samého života. Knihy jsou nastřádaným pokladem světa, zákonitě odkázaným všem pokolením a národům. Knihy, ty nejstarší a nejlepší, zdobí přirozeně a poprávu police kdejaké chalupy. Sami se čtenáři nepotřebují vemlouvat, ale protože ho poučují i povzbuzují, jeho zdravý rozum je neodmítne. Jejich autoři jsou v každé společnosti přirozenou a podmanivou aristokracií a vykonávají na lidstvo větší vliv než králové a císařové. Lidstvo zatím ještě nečte díla velkých básníků. Ta mohou číst zase jen velcí básníci. Jsou čtená asi tak, jako obecní lid čte ve hvězdách, na nejvíš zrakem astrologů, nikoli astronomů. Většina lidí se naučila číst jen pro potřeby zcela nicotné, tak jako se naučili počítat, aby si vedli účty a v obchodování je nikdo neošidil. Avšak o čtení jako o ušlechtilé duševní činnosti vědí pramálo nebo vůbec nic. A přece jen toto je v hlubším smyslu četba. A ne něco, co nás jako přepich ukolébává a nechává usnout našim ušlechtilejším vlastnostem. Nýbrž to, co musíme nedočkavě hltat a čemu ochotně zasvětíme ty nejčilejší, nejvdělejší hodiny. Když už jsme se naučili znát písmenka, měli bychom, myslím si, číst to nejlepší, co se v literatuře najde, a nejen do nekonečna odříkávat abecedu a slabikovat slova, a celý život jako žáčci jednotřídky vysedávat v těch nejpřednějších škamnách. Lidem většinou vyhovuje, když si občas přečtou nebo vyposlechnou moudrosti jedné dobré knihy, totiž Bible. A třeba jim i uvěří, ale jinak do smrti duchovně vegetují a promarňují své vlohy takzvanou lehkou četbou. Čtou devíti tisící příběh o Zebulonovi a Sefronii, o tom, jak se milovali, jak si ještě nikdo nikdy tak nemiloval jako oni, leč jak jejich věrná láska neprobíhala vždy hladce, ano, občas v běhu i klopítla, ale znovu se vschopila a pádila dál jak se nějaký vědný nešťastník vytrápal až na špičku věže, ačkoliv se vůbec neměl pouštět výš než do zvonice, a pak, když ho ten rozívený autor vyvlekl zbytečně až sem, začne o vyzvánět, aby se celý svět zběhl a poslechl si, víte co? Jak se ten chlapík dostal za dolů? Já si tedy myslím, že by bylo nejlíp proměnit všechny takové snaživé hrdiny univerzálního romanopisectví ve větrné korouhve a nechat je tam otáčet do kolečka, dokud nezrezaví a vůbec je nepouštět dolů, aby nemohli svými nezbednostmi obtěžovat poctivé lidi. Všechny knihy nejsou ovšem zdaleka tak tupé jako jejich čtenáři. Jsou v nich bez pochyby slova, která přesně postihují naše postavení a kdybychom je opravdu vnímali a chápali, mohla by naše životy oblažovat víc než jitřní či jarní vzduch. A třeba i mnohé jevy ukázat v novém světle. Co už bylo lidí, kteří začali psát novou stránku svého života od chvíle, kdy si přečetli nějakou knihu? Možná, že pro nás existuje kniha, která nám osvětlí všechno zázračné kolem nás a snad vyjeví i nové zázraky. Kdož ví, co je dnes ještě nevyslovitelné, nalezneme možná někde vysloveno. Tytež otázky, které znepokojují, matou a trápí nás, doléhaly postupně na všechny moudré muže. Žádného z nich neminuli a každý podle svých schopností na ně odpověděl, ať slovy nebo svým životem. Moudrost nás nad to naučí i velkodušnosti. Skončila druhá část četby na pokračování nazvané Volden aneb Život v lesích.